Takže zdravím všichni, vidíte do dalšího dílu. Večer opět doufám, že jste tady užijete. Určitě tam nezapomeňte zanechat like a odběr. Každopádně už tam nebudu zdržovat, vidím čas. Oh yes. Jsou nový mapy, co jo, nový mapy. Jo, ty jsi ještě s náma nehrál? Ne. A jo, jsou nový mapy, tak to je skvělý. Dva lidi ještě tady nehráli. Nanuky. Chceš Nanuka, Jirko? Ne, díky. Ty to hraješ poprvé a stejně a máš Candy. Merch z toho. Jo. Merch z toho, já jsem otevřel tu bednu, ne? A jo, jasný. Tak já jsem taky otevíral bedny minule, mám pocit, že jsem dělal case opening tady v týmhle. To je šílený, kámo. Bedna opening, otevřel jsem ale úplný hovno, ale mám tady tohle, aspoň já beru to ze mě. Můžu jít do té vody? Aspoň jsem připraven na pořádnou beach party teďka. Jako ty nejsi úplně opálený, ty jo, měl bys na tým zmáknout. A ještě jak jsi zarostlej, fuj, běž se oholet. A je lepší hrát ve first person nebo? A ve first person určitě. Ej, tak jdeme na to, počkat. Tyhle mapy je to. Když mohli, když tak mimochodem, jestli jsou ve vodě, tak to poznáš, tam budou vydávat takový jako, takový kolečka to budou vydávat. Mimochodem, tam můžeme driftovat, nebo surfovat, minule jsme to zkoušeli. Pamatuj, jestli to her dělal? Jo. O, už slyším, jak to tady čvachtá. Už to slyšíš, jak čvachtají na nuky? Čvachtá. Na nuky, ale, kdo chce můj nanuk? Kartik, si chceš můj nanuk? Já ne. Nechceš můj nanuk? Můj nanuk nikdo nechce. Jak to? Počkat, tak to ne, kámo, tady někdo chce můj nanuk. Tady někdo, jsem si hodně jistý tím, že... Tady nejsi v Alkidě, pak si. Tvojí nanuk bych nechtěl ani zadarmo. No, zadarmo bych možná dál, ale jako... Vy jste tak... Hej, kde se schováváš? Co tohle je? To je kopřiva flavor. Hej. Já tě vidím! Kdo chce můj nanuk? Pojď se Artexy, kdo to je tady, tenhle tady lítá? Hej kámo, ty jsi mrtvý. Ej, počkat, co to je? Prtele, kam zmizel? On je tam nahoře, jsem ho. Ne. Dělej. Nejsem. No tak. Ježíš, brek, cípni, kolik máš životu, Erdo? Kolik naduků potřebuješ? Kolik? Ty on, počkej, on tam byl někde, že ještě Artex poblíž, já mám pocit. Ne, já tam nebyl. Ne, nebyl? Ne, možná. Dobře. Ježíš, parha. Tam není, on nás trolí celou dobu. Na druhou stranu, prosím. Všichni. Nás trolí. Proč hledáte na tom místě, kde jsem byl já? Proč mě jste hledáte? Mě zapili, ne? Proč nehledáte na tom místě, kde jsem já? On nás trolí tady. Hej kamo, že bych našel? Ne, nenašel jsem ještě nic. Ten někdo se bude schovávat, máš ho? Ne. Ještě ne. Oh, Artixy, to ne. Když tak do té slípky můžeš, do té slípky můžeš jít ducha. Je to hodně dobrá schovka? To je hnus. Jo? Je to pak schovka nebo není? Tohle je můj, já jsem vykát. Tohle je inteligentní schovka, takže ne. Kamo, ne kamo, puntík. Puntík, vole. Máš ho, vole, fakt tlustej černý puntík teďka dostal. Jo, a ten se už jen tak nesmaze. Černý. A pointík ten se, dokonce. Ten se nesmaže. No jo, to doufám. Mě najít hoši, ale jako... To doufám. Hej, kde je, sakra? To ta slípka, já ji vždycky úplně někam vybombarduju, můžete, co s tím je. Oni ty slípky úplně fungují jinak teďka. Hýbeš se nebo jsi pořád na stejném místě? No, on je furt na stejný, podle mě bude někde u těch skal. Protože tam jsem se minule schovával já. Teda, neschovával. To není moje schovka, tam se nechoďte určitě příští golo. Tak pojď. No, není, slípka říká, že tady prostě není. Byl Jirka asi, dal by se říct. Oh, teďka už se blíží bug s tím jeho pupkem. Co tím chceš naznačit? Počkat, kde se... On bude... A on je tady! Pojď rychle, kámo, já ho mám! Já ho mám, kámo. On je tady nahoře. On je tady, kámo. Tady je hvězdice. Tady, kámo. Kde tam? Kde jsi byl? Tady je. A jo, to byla ta hvězda! Oh! To si jáš. Hele, kolikrát ho musím hitnout, ještě mi řekni. No, podle toho, jak je velký, jestli je malej, tak moc krát ne. Jednou no. No, jednou no. Jestli je malej, tak ho nemusím moc krát hitovat. Tak to nejsi schopný dát, kámo, že to je malá věc. Jako není to až tak těžký. Dobrá, tak co dáme teďka? Witches anebo Hunters, já budu Witchka teďka. Počkat, tohle je ta velká nebo ta malá mapa? To je ta velká! Jasně, yes, tohle je moje oblíbená, kámo. Dobrá, tady, Jirko, tady nejdůležitější, najít nějaký malý předmět a uschovat se za něj. No, tak to je. Malý předmět a fakt jako někam úplně brutálně se narvat. Hele, my jsou tady. No, jsou tam, můžeš je pozdravit, můžeš jim říct čus, můžeš jim říct, jak se mají. Jak to, že máš? Dívej, jak to pěkně říká.
Jak to, že házíš ty vole sáčky s tím, se spermatem? To jsou kokosy, ty vole. Jo, takže to je mlíko, to tu vypadá. Jo, ale pěkně to neříkej mi, že v kokosu je takhle hustý mlíko. Pěkně to stříká, já jsem z kokosu pil a takhle hustý to není. To je jak kdyby to naplnil sám Rosenberg, viď? Ty kráso. No jo, rozmaž tam sračku. Chceš trochu do ksichtu? No jo, pojď do mě, dělej na perto do mě. A musíš si stopnout nějakým objektu. O, podívej, co mi z toho nabarvili i fousy, ty kráso. Ty vole, máš pěkný mlíčný fousy. Už můžete hledat, jo? V klidu. Jo, jasně. Oši, já nechci, nechci jako lámat vaše sexuální choutě, ale jako je na čase nás hledat, no. No, myslím. Hej, tady někdo je? Dej. Můj kohout je tady v pozoru. Cože? To není nikdo. Kdo je tohle? No tak, já tě nezabiju. Nech se sebe upozorňovat. Jak Jirko! Já nevím, máš špatný schovky. Hej, ty kdyby ses nepohnul? Tam jsem. Ne, neviděl, já jsem o tobě neviděl. Ne? Ale ono, já... Musíš se dát pozor, jenom tom, že trefuje jako... Já jsem jenom vypěk z těch dveří, a ty jsi najednou vyskočil. Pravě. A já, cože? Harry nehodí se vzá, tady někdo je. To je celkem nepříjemný. Dobrá, a každopádně já jsem stále volný, hoši, jo? Stále nikdo nenašel. No tak, Maxi, tohle ne. Není to až taková schovka. To se, není? Ne, není. Na kraji mapy? Aha! Kamo, ty nejsi spoluhráč. Ty nejsi spoluhráč. Tak, co dělá ta hruška za tím stromem? Ale tak jako o to jde, ty vole! Když tě znáš stejnák, za dvě minuty. To nebyla dobrá schopka. Když tě jednou za dvě minuty, tak to není dobrá schopka, Jirko. No vidíte jo, kdo je tady MVP, jo? Viděli jste to, jo? Počkat, ty jsi zabil oba. Jo? Jo! A byl na kraji mapy? Jo, byl. Ale takhle se, ale tady se musíš to abusovat, že jo? Protože ty hanci to mají moc jednoduchý. Such a team play. Pak si ty seš tak dobrý, že zvládneš hrát proti třem v pohodě. Díky, snažím se. Ale ty jsi tam byl úplně na kraji zahodu. Ale takhle se to dělá v téhle hře, protože tady když se schováš za normální věci, tak tě hned najdou, že jo? No dobře, okej. Okay. Tak já to budu taky hrát na stranu. Jo? Ani, ale když takhle celou dobu to hraje Artix a herně sakra, proč my nemůžeme? Jup, ani můžu, já nemůžu, to není fér. Tohle není problém, tady ti hantéři mají docela dobrý nástroj na to hledání, no. No právě. Tady tohle se, tady to musíš pak, jako tady musí být svině trochu, jak bych řekl. Jo no. Krásu, ta vička nemá vůbec dobrý prsa. Pane bože. Wow, bože, takový trouhelník. Moje vička má dobrý. I kdyby měla prsa, ty vole, jak dva melouny vyšlechtěný, tak stejně se k tomu nepřiblížím ani na 5 metrů. Hey, víš, jak jsou ty krabičky s kefírovým mlíkem? No. Vypadá úplně stejně. To bych mohl házet, hej. Dobře, děkujeme za kulturní příspěvek. Pojďme teďka ale zpátky a... Pojďme teda zpátky na naší hru. Oh, mě tady zařvala. Mě tady zařvala! Pojď sem, Jirko, pojď sem. Jdu k tobě. Akorát nevím kde. Hej. Jo, tady, kámo. Tady mě řve. Vidíš to? Tady někde je kámo. Pájo, asi bys měl utíct. Počkat, ne. Jo. Ne. Jo. Je tady. Tady někde je kam, on schovanej, že? Tady. Ty se schováváš, Herďo! Neschovávám. Jak tě to vůbec mohlo napadnout, že ve hře, kde se máš schovávat, když se schovával? Jo, tak to je naprostá hlouka. To je objev! Hej. Au, kde je? Koleso! Kde je? Tady musím. Co to bylo? Tady kolo bylo. Jo, Herďo, jak pro boha, ty jsi nějaký Indian, ty vole, nehraj si na Indiana, ty jsi žvička. Co to je za skin? Ty jsi našel? Jo. No. Herďo, nevidět, že krásně se jako věnuješ týhle hře. Díky moc. Oh, kamo! Artix se mám! Pojď sem. Jirko, rychle. Ano, jdu. Kamo, našel jsem ho. Čo, tady dej slípku týmhle si, já nevím, jak se dívám. Podívej. Hej, počkat, nahoru víc. Nahoru. Kamo, teďka tady zařvala od zrhnu. To je takový pargat, ještě jak se... Hej, vidím ho! Tam je! On je za myčku! Ty jsi Artix, jsi takový podělaný troll. Že? Co ani nepromění. Zabij ho! Dostal hity. Kde je? Kam zmizel? Tohle je Artix, já tě tak zastáš. Hej, jako Vička seš rychlejší, ale to je pravda. Ty jsi tak zdrá!
Guys, you're fucked. Nevíte vůbec, co žijem. Vole. Já jsem mistr v tomhle, v této hře jsou mistr, hoši. Jsi pro mě jenej, nebo jsi právička? On se neproměnil ani ten vůl. On tady celou dobu se podíval do Vyčku. A Jirko, tohle nemůže vyhrát, kámo. Jestli je Vyčka, tak tohle nesmí vyhrát. A to už se proměnil teďka. Oh, what the fuck, co to bylo? Ježišmarja, zvuk ďábla. Ok, tady někde bude, kámo. On se neproměnil, já ho znám. On má ty koule na to, mě musíš ukázat, jak mu ty koule uřízeš. Teď hned! Artixi, kde seš? Tohle nebude takhle fungovat. Jsem na ten. Jaký rady, tips and tricks, co ty na tom? Mám taky radím. Hej, Joši, já už jsem v dost velký nevýhodě, nebudu vám to říkat. Ještě rady, jo? Ty jsi furt Vyčka. Ty vole, se fakt neproměnil, za to musí být nějaký achievement. Kamo, ne. Ne. To hraje jak na pikolu, tyjo. Bum. Tady někde u mě. Jup. Bum, buru, bum, bum. Tady je. Oh yeah, baby. Oh yeah. Ta hnusná Vyčka! Jak? On to fakt dal! Lidi, on fakt reálně přežil jako... O ne! Ne. To dělám furt, ne. Tohle se neděje. Na tohle zapomeneme, jdeme další další hru. Dobrá, tak jo. A ne, že to vystřihneš. Pojďme rozpopovat týmy. A ty si pojď teďka za mnou a teďka herně dá s Jirkou, abysme trochu aj to, abysme nehrali furt stejný. Jo, ok, tak počkej, tak já... Nebo já klidně půjdu na Huntry, mě to jedno. Pitches? Nebo kam? Nebo Jirko, teďka běž na Huntry. Ještě tak, jo, super. Jo, už mi nevylejzá kurzor, dobrý, kam můžu konečně hrát. Jo, baby. Tak jdeme na to. Ej, Artix, pojď na mě, líbím se ti. Líbím se ti. Ty vypadám dobře, že? Kámo, mohl bych se tím živit? Pojď na to dolfina vytetovaný na zádech, vidíš ho, kámo? Ne, já to, já... Počkej, kámo, tohle musím dát. No nevím, no. OK. Takže ti to vyjde. Kámo. A čum na mě. Look at me. Ale takže tohle ti nevíde, kámo. A takže jestli ti tohle vyjde, tak já ti osobně dám bombonériu. Mně tohle vyjde vždycky. Kámo, ti vždycky tě někdo najde. Kámo, to ti nemůže být. Ne. Takhle nefunguje život. Jistý. Takhle nefunguje život, kámo. Počka, kam to hopnu? Počkej, po to, jak se blbě sjete, jste byli asi tam někde. Oči našli, nebo ne? Co? Našli tě už, nebo ne? No ne, kámo. Já už ani nevím, kde jsou. A tak si ukáž se mi. Ukáž se mi, já potřebuji vidět tvoje se... na miniaturu? Já se tady postavím na miniaturu? Jo. Okay. Můžu. Ještě nechal skoncat! Zalez, ty vole! Ty ho nevidíš? Já jo, ale oni mě ne, chápeš? Chápeš to? Ježišmarja, kdo má ten body slam herňo, ten na nic. Proč, je to baví? Dobrý, už tě mám na miniaturu. Ježišmarja, to je knížka. Proboha, kámo, bacha na ten body slam. Ale prosím vás, nefokusujte se na Artixe, jo. Ten tady není jako plný tý show. A ještě jsem tady já! Ještě jsem tady já! Počkej, tady někde musí být dole. Není pro boha. Myslíš? Oh. To vidíte ty body slamy? To je skvělý, ty vole. OK, kámo. Já nikam nespěchám. Já mám dneska krásný. Prosím vás, aspoň toho Artixe se dejte. Já chápu, jestli mě nedáte. Nebo co je? Pak ti to. Ne, ty víš, že to je úplně nejlepší mind games Artix, když se celou dobu takhle s tím, tak je úplně mateme a oni se nefokusují na to, aby jako nás hledali, to je geniální, že? Já pořád obcházím mapu a hážu tu slepici pořád jinam, že jo, nebo... No mě jste ani, já jsem ani vás neviděl v téhle oblasti třeba. No tak třeba. Jsi schovaný na kraji mapy, Baxi, to mi víš, že? Klasik. Hele, nejsem. Tu kraj na kraji, nejsem na kraji mapy. Je celkem jakože tak... Nebudu říkat, ne, nikdy. Hele, Artix se byste měli najít. Já vám jo, to ve 20. vteřině vám řeknu. Já se fakt divím, že jste mě ještě neviděli. Jako je to extrémně... Pětkrát myslel, že mě uvidíte. Kamo, Artix, ty tvoje strategie jsou tak extrémně retardovaný, ale furt to funguje. Artix si dělal by zdrhat. Cože? Hej, kamo, oni odběhli. Oh, okej. Tady je nahoře.
Oni tě našli, kámo, ne, nenašli. Jo? Jo, našli mě, ale oni si vyplácali všechny trampolíny, takže jakoby... Musíš tam dostat, je tam nahoře. Je nahoře. Nahoře na té věži je zavičku zase. Fak? Dostal ode mě hity. Bacha, bacha, Artix, schop se, kámo, schop se, ne, to je špatný, nebože, je to podělaný košť. Ježišmarja, Artix je zdrej. Pojď, kupuj čas, kupuj čas. Dělej, dělej, dělej. Yes! Pojď! Přeži! Ne. Dělej! No tak! Potak! Pojď do toho! Jednu! Yes! Yes! Mimochodem, hej mimochodem, Jirko, Herdio, kde jste? Já jsem byl tady, podívejte. A jo, tak vám to ukážu. Byl jsem hruška jako na stromě, hruška na stromě jsem byl. OK, protože to bude úplně všechno, díky moc, že se díváte, jestli vám tady to líbilo, nebo jestli jste chtěli vědět víc, určitě lajkujte, zanechte odběr, budu znovu vážit, ale ještě díky, že jste vydržel do konce. A budu se zase vidět, že video. Čau!